Vzpínáme Relecraft, jo, nejdřív musím si dát, co budeme hrát dneska za kolo. Takže kolo týdne, minule jsme měli kolo hardcore, takže to musíme skipnout. No a po desátý budeme hrát ten... Po desátý budeme... To si děláš srandu. Ne! OK, já dneska nemůžu umřít. Já dneska nemůžu umřít, já jinak umřu. Kirill. Já jsem po dlouhý době začal pravidelně cvičit, já necítím svoje nohy. Po včerejšku. Lukáši, děkuji ti za Risa, vítej zpět. Já jsem si ti ten profil poslal za bodíky. OK, dobře. Tak já dám echo myšce, ať ví. Proč to mám takhle, proč mi to... Ne. Proč mi koukáte na kozy? Forku, děkuji za 49. Ta kamera je zase úplně domrdaná. Proč to je takhle? Proč to je tak, jak to je? A jo? Že by to konečně že by to konečně přestalo jako... A jak vám to ukázat, ten stánek je v prdeli. Mě nejde zamáčknout dovnitř, proč? Aha, už. Tak to bylo zvláštní. Dobrý. Tak, Pepa si děkuju. U kacecký krejgazm. Žena detekována! U kacecký krejgazm. Nemáš zač. Tak. Co jsem to chtěl? Jo, napsat ty myšce. Tak, sharpshooter. Já koukám, že musím napsat tomu Pepovi tady na Instagram, na tom Discordu nereaguje vůbec. Sharpshooter velmi podpořil, chce podpis, tak to udělej plus. Tak, dobrá. Jdeme na to. Ich habe keine Lust, true. Každý pátek mám keine Lust, ale minulý týden ten pát... řekl jsem pátek, myslel jsem pondělí. Proč se musím připojovat zase? Je Beti. A jo, vlastně já jsem si resetoval heslo na Microsoft účet. Jebneme. Chtěl jsi něco, co budeš dělat po desáté. I, no, lolko, že jo? Po desátý bude lolko. Tak, hrát. Jdeme na to. Každé pondělí tak nějak ich habe keine Lust. Ale poslední dobou ten Relecraft je docela zábavný, no. Jak už tam nechcípám non-stop. Jdu dom z noční, určitě se těšíš na to lolko. Hej, já se actually těším. Jak se to 5 let nehrál, tu hru, tak actually mě to baví. Mám zase chuť se v tom zlepšovat a tak dále, no. Proč je to ever pro vás, chat? Není to super? Návrat ke kořenům? Je to s ním čím dále horší. Ale teď můj... Protože hovno content, ale tak to je... To je tvůj názor, že jo, Lamku? Někomu se lolko líbí zase. A jsem si říkal, že jsem nějakej... Zase zaraženej do země. Ta kamera byla blbě. Tak! Dobré. Takže jdeme nakrmit ryby, jdeme se kouknout, jak je to s rybama. Dneska už budeme mít našeho Flying Mounta. Dneska už to prostě musí padnout. Tady takhle chovám ryby. Je už celá armáda, takže ty nechám ještě trošičku pomnožit.
No a... Já to... Počkej, to nebyl takový ten problém předtím. Že chcete content kolo smrti lolko. Ne, na lolko máme trošičku jiný kolečko, ale taky se ho tam snažím implementovat, no. Já musím přijít na způsob, jak... Jak nemusím řešit furt dokola tu vodu, už je to sere. Takže... Flask. Ne. Water. Vota. Do prdeli jsem to měl tady uložený někde. Je tady. Kantýna, aha. Kantýn, empty iron canteen. Mhm. Takže ironovou kantýnu prostě udělám tím, že tu, že tuhle to obklopím železem. Fajn, okej. Okay. Že to fakt nebaví, ty vole, tady handlovat se s těma zasranýma flaštičkama, jak idiot, ty vole, jdem to udělat správně. Nejlepší je kantýna z draka až 8 použití, jo, tak to bude mít za chvíli taky. To bude mít taky za chvíli. Počkej, proč si jamuju na Katy Perry? U nám krade zlato, Ahoj páru Hnilové, přeju ti dneska štěstíčka, děkuju za všechno, co děláš. Zlepšuješ mi každý den, herporo, toto definitivně není self do nohy nic. Papír, charcoal filter. Dobře. To nevypadá zase tak těžce. A proč je tohle nedělám celou dobu, ty vole? Proč jsem takovej dement? Proč si to dělám zbytečně těžký? Haló? Vysvětlí mi to někdo, asi to nikdo nevysvětlí. To asi nikdo vysvětlit nedokáže. Takovou demenci. Je to ze dřeva, anebo... Nebo mi stačí prkna. Já to jdu zjistit, jestli se dá přepálit normální prkna takhle. Nedá, musím ležet dřevo, okej. Okay. Proč se ptáš, proč si dement? No, je by to fakt zajímalo. Tu draču nemusíš ani dezinfikovat něco to, co s těmi papíry. Až tak? A jo, fakt že jo? Dragon Skull, Ice Dragon Heart. Tak to je cool. Tohle je přesně ten progres, co se mi líbí, ty vole. To je ten nejlepší progres. Je, představí to na začátku nějakou mechaniku, která tě sere, kterou furt musíš dělat. Už je to nudí, už je to čor. A pak prostě přijde upgrade, který ti to ulehčí. Jinak Pikachu udal o 6 měsíců resub, děkuji. Ahoj Pájo Henila, přeju ti dneska štěstíčka, děkuji za všechno, co děláš, zlepšuješ mi každý den. Herporo, to definitivně není self dono, Henice. No samozřejmě, že ne, samozřejmě, však přece takovýhle pocity sdílí celý chat. Já mám takový pocit, ale že bych chtěl jít pokácet pár stromů, no. A taky si zase vysemenit inventář, jaj. Mně špatně. Tak udělal jsem si jenom kantýnu. Tady dáme leather. Geist liver dáme dolů. Poison gland dolů. Biscuit! Zlatý jabko, už zas. Zlatý jabko máme 12x. Plus 4 speciální. Že bych tam měl dát ostatní žrádla, ty vole, ať sebou netahám plnou prdel staků různých. Fermented spider eye. To jsem asi dával taky dolů, jo. Potion of regeneration. Zase zombie hlava. Už mám dvě. Ender pearly, slime bally. Ty glass botly dám do hajzlu taky. Stejky taky. Stringy sem, diamanty sem. To je, že by actually si začalo dát dýchat, jo. Obsidian. Kolik mám obsidianu? 55.
Myslím si, že obsidian bude hodně důležitý, až půjdu na toho draka. Už si to tak nějak začínám vybavovat v hlavě, jak toho draka zandám. Na tuhle kuši si přidělám ještě nějaký enchant možná. Možná bych zkombinoval ještě jednu do toho. Udělám si nějakou kukaň prostě z obsidiánu u toho draka, nalákám ho k ní a prostě ho rozjebu. To je plán. Nějak to určitě bude počízovat. Ale potřebuju hodně peří ještě no, na ty kuřata. Což tady teda začínám dělat. Tady rozjíždíme pořádný grupáče kuřecí. Tak. Takže peří nemá žádný využití, ty vole. Já jsem se fakt leknul tady tyhle malý... Debil. A ty mám zasraný inventář kvůli němu. Ty vajíčka rozbíjí, možná padne kuře. Ty vole, že bych si dal točku. Box opening v Minecraftu. Ty vole, hovno! Dobrá kejska. Let's go. A jak ty kuře, no. Nic moc. Dá ty vejce, počkat. Počkej, já mám tu druhou, tady mám druhou knihu. Jaký jsem měl plány s tím enchantováním do prdele? Já koukám, že by to chtěl ještě jednu helmu, protože mám akorát Respiration 3 na ní. Hej, mám víc vajec. Ale tak jako z vajec určitě půjde nějaká dobrá to... Nějaká dobrota. Co jsem to chtěl? Jdeme zkusit vařit nějaký enchanty. Tak, co se nám hodí na knížku? Safeguard Disarmament Shocking 1, tak to je na píču. Ale když si udělám helmu... Máš level 4, já mám plnou knihu XPčkovou, takže... Počkat, já... Nebudeme předbíhat, chceme udělat jinou věc. Počkej, jak se dělá papír? Papír se dělá z cukrový třtiny. Here we go again. Děkuji. Počkej, to je Shockzino, aha. Já myslel, že to je ten černý cyklista. Počkej, kde byly ty cukrový třtiny? Když bališ uhlí Gonestonem, tak s toho můžeš udělat permanentní torčku. Ho? Cože? Jebe? To jsou jaký lifehacky? Já už vidím. Takže nakonec využiju i ty sugarcane. Tyve, tak to je docela málo sugarcaneů. To není dobrý. A tak já to najdu v knihovně, ne? Tady tyhle ty vesnici duchu. Já fakt nemám sekeru, jo? Shit. Ty jsi musel se normální torče, druhé musíš furt zapalovat. Jo, aha. Ha? Tam musím rozsekat sekerou, aby... Yeah. Já mám běžnej Fortune 2, abych si nerozjebával ten... Já mám krumpáč na diamanty, pak mám krumpáč... na normální kopání a pak mám krumpač, který jsem přeenchantoval a nechci si ho moc rozbíjet. GG. Takže já nemám sekeru, prostě chápu to dobře. Okej. Okay. Wow.
Iron X-ku tady mám jednu, no. Já s tím grapplingukem neumím, ale když se to naučím, tak třeba to půjde. Jak se to... Já si rozbiju hubu akorát. Jak se to dělá? Shiftem se přitahuju. A jo. Kamo, to je docela užitečný, ty vole. Au. Užitečný na to se rozjebat. Kurva, mám takový praskly na monitoru. Jako si hodil toho enchantu na krumpáč a s kamušem nevíme ako. No normálně, házel jsem na něj knížky a furt to kombinoval s dalšíma krumpáčem a enchantnutýma. Dokud jsem z toho neuvařil tohle. Tak. No počkej, to... už zase. Já nevím, jestli z těch knih actually půjde dělat papír, ale... To asi nepůjde, co? Retrospektivně prostě z toho udělat papír. Golden skirt? Já můžu mít zlatou sukni? O můj bože. Tohle to je oblíbený modpack Ondřeje Brzobohatého. Au. To byla karma, I guess. Takže ne, nemůžu z toho udělat papír. Motherfucker. Počkej, určitě se paper dá dělat ještě z něčeho jiného. Sugar canes, anebo nether reed. Anebo birchwood. Mně přijde, jako kdybych se tu hru učil poprvé, po každý, co ji zapnu. Nepoužij ty sugarcane všechny. No já jsem je zasadil všechny, znova. Já potřebuju dřevo a zároveň potřebuju birch dřevo, takže... Jdu kácet prostě, no. I started kácing. Já vlastně nemusím čekat, až to spadne, já můžu pokácet jich víc naraz a potom to lootnout. O můj bože. Proč jsem tak hloupý? Proč zjišťuju úplně banální věci až po 63 hodinách hraní? Počkej, to actually není zas tak hodně, ale... Když se tak vezmeš, tak to jsou dvě kapitoly v Baldur's Gateu. Hodně uspěchaný. Takže basically, jestli to uspěchám, jestli prostě rychle to rašnu a vyhraju. To je ten stařecký Alzheimer. Jak stařecký Alzheimer? Ježíš, můj vlastní partner mě roustí. Konec partnerství. Co kdyby si já takhle dělal prděl z Mad Monku, ha? I když on to nejde, ono to nejde. Mad Monk, z Mad Monku se nedá dělat sranda, protože Mad Monk je dokonalý produkt. Obzvlášť šampionek. Darius gameplay předtím, než ho přidali do lolka. Jo, včera jsem najintil jednoho Daria úplně jak pepek.
ale v pohodě, mám pořád, pořád jsem v píku, chat. Pořád jsem v píku. Dvě výhry od Dia, dvojky na vestu, chápeš to? To dělá úplný divy, jak to mám úplně jiný přístup. Jak mě ta hra zase baví, holy fucking shit. Akorát problém je v tom, že chci vyhrávat tolik, že se teďka bojím hrát čempy, kteří by mě asi bavili víc, no. Místo pochcanejch tanků. Ale ten Skarner, to musím prostě abuzovat, dokud to jde, to je tak rozbitej hrdina. Proč mám 14 břízovýho dřeva? Děláš si prdel, ty vole, tady odlesním celý amazonský prales, pičo, a mám 14 břízovýho dřeva. Skácal si 3 stromy a nevzal si vůbec žádného. Nelži. Nelži. Nikde to není. Ty břízy jsou prostě malý, chápeš to? Jsou tenký. Ha? Jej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 
Hovno. Já už jsem tak strašně kurva strong. Hele, pořádná bříza, konečně. Ale je vtipný, že jsem strašně strong, ale po 63 hodinách hraní nemám mounta furt. Nebo jako mám, měl jsem mounta, ale několikrát mi umřel. Spíš jako nemám pořádný zdroj mountu, protože ten mi taky zabili. Ale v pohodě, budu mít svýho okřídleného oře. Budu mít svýho roka. Nejzabít draka, když jsi tak strong. Řekl jsem strong, neřekl jsem, že jsem kurva OP. Já nepůjdu zabíjet draka, abych zase nastartoval kolotoč smrti, obzvlášť ne dneska, kdy bych se musel hejbat. A bolelo by mě to. Je, ten určitě přežije dlhší, je. A tak když ho budu moc vyvolávat, tak... Když to bude můj pet, tak on nebude moc umřít. Ne? Nebo jak to funguje? Já už nevím. Nejdřív musíme získat Avian Treaty a pak budeme zjišťovat, co dál. Country Roads... Co? Aha. Mám 36 filtrů, nevím, co to znamená. Nechápu to, absolutně tomu nerozumím. Jak poznám, to je poprvé, co ten filtr zkouším úplně, jo? A teď můžu pít, jo? Ty stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Počkej, co? Já tam musím dát filtr potom, co? Jo. Aha. OK. Dobře. Kolivči, děkuji za 13 měsíců, teď zpět. No tak to je mnohem lepší, no. To je mnohem lepší, jeden tenhle filtr je vlastně 6 napití. Takže to je další věc, kterou sebou můžu dát v inventáři. Já myslím si, že víc těch filtrů není potřeba, no a nechám si to dřevo tady pro jistotu. To je zase hudba. No do prdele. Dom se nechceš třeba za mnou, ty trotle? Vypadni!
Okay, myslím, že je čas znova nakrmit ryby. Náš problém s pítím. Kurva do píči, co tady děláš? Jebe. Zasraná číča. OK, Eru nera, pěkná slovečka, 12 tisíců sub, 30 tisíců pleb, jinak jak se vede, už si zabil draka, ne. Pořád zapomínáš základy Minecraftu, ano. 12 měsíců sub, ale 30 tisíců. Jinak máš pleb. Někde odkaz na tvoje kolo smrti, jak bych si chtěl k dalšímu pruhu do Minecraftu dát výzvu. Oso, všiml jsem si, že hrajete s Myškou Baldury, takhle si dát výzvu koop o normal, potom se můžete hádat do toho trounu, už jen 2 týdny, já jsem svobodný ze zkouškového. O normou pojedu pak solo, ty vado, jsem musel vyložit Myšku překecávat, abychom to jenom zapnul na toho taktična. Toto traunul XTD už jen 2 týdny a jsem svobodný ze zkouškového Herbert G. A i na toho taktična je to mega fucking easy. Au. Já potřebuji něco proti tomu fall damage, že tohle je bullshit. Feather, počkej, ale já mám feather falling. Jak je možný, že dostávám tolik fall damage, když mám feather falling. O můj bože, já si myslím, že za chviličku se budou ochočovat ptáci. Ty krávo. No jako až tady tyhle ty štěnice vyrostou, tak můžeme začít zabíjet, no. To je insane. Všechny lapisy pryč budou. Lapisy argon. Ještě jeden se najde. Ještě jeden se najde. Tak prej ne. Potřebuješ advanced feather falling. What? To je hrozný. Okej, okay, jdem se kouknout na helmu prostě. To tam můžeme dát za enchant, nebo možná actually bych se měl koukat na tu kuši. Nebo já nevím, ty vole, Respiration 3 to je na píču totálně. Tak. Unbreaking 3. Je Unbreaking 3 dobrý základ? Já bych řekl, že Unbreaking je dobrý, protože to potom nebudu muset furt opravovat, jak idiot. Nebo ne? Ok, tak ještě jednu věc. Nejsi na to mít dost dia. Uděláme ještě jednu diamantovou kuši. Diamond, jo. Wow, to je actually, to je docela složitý. Okej, okay, luk máme. Předpokládám, že ten luk musí být opravený, ale to taky vyřešíme v pohodě. To se dá taky vyřešit, ne? Zkombinujeme tyhle dva. A potřebuji stringy, potřebuji dřevo, potřebuji diamanty a potřebuji ten luk. Měl být še. Ne, ještě handle, ok. Tak to potřebuji jednu, tyčky mám u sebe. Ok, handle. Kuše, jdem se kouknout, co nahodíme na tu kuši za enchant. Proč je zase pryč ta pochudeň? Huh? Arrow piercing. Spreadshot. Co dělá spreadshot? Rune arrow piercing. Je to dobrý chat? Rune arrow piercing 1. To zní docela dobře, ty vole. Spreadne šoty. Tyhle, to bude jak brokovnice. Vy taky nic neřeknete. Spreadshot enchant. Three bolts instead of one. Kamo, tak to zjí dobře jak svině. Místo, to je strojnásobený damage. What the fuck?
Ok, a ten arrow piercing. Pierce through enemy armor 25% per level. Wow. Počkej, tak to... Tak to, to chcem, ne? Arrow piercing. A je to very rare? Holy fuck, to chceme. To bude penetrovat armor, takže ještě víc damage. Piercing, kdo je, když jsou monstra zase... Ne, tohle piercuje armor, tohle... Tohle nebude prolítávat monstrama. Krát nechápu, proč to arrow piercing jedna, ale čím tak je to zelený. To znamená, že to je rare. Koukáš level 4, to by to nabízí level 1. No a... Jako 25% penetrace armor penu je pořád dobrá. Vede, máš napísané při každém druhom. Aha. A ten spreadshot je... Unknown. Nevím, no. Nevím, kámo, já jdu do toho arrow piercingu, já jdu na co největší damage prostě. Takže vezmu si svou XP knížku a jdu to nahodit. Aha. Já potřebuji víc lapisu? No není problém. Lapisu mám plnou prdele, jsi tu pořádný džem, no jistě, čete, děkuju. Arrow piercing. Rune arrow piercing. To je všechno, co se na to hodilo, GG. Ok, co tam máme nový na knížku? Advanced Sharpness 2? Advanced Sharpness 2 to chceš? To chceš jak svině, že jo? To je prostě damage. Imagine Sharpness 3 na tomhle je Advanced Sharpness. Pořeš tu kvalitu té kuše. A tak to je ta s tou runou, tu mám piči. Je tady Efficiency 4. Tohle používám. Tohle je jídlo, tohle bude voda. Actually kuš si na trojce. To musím jít na čtyřce. Actually vůbec nic. Pochodeň na čtyřce. Tak a myslím si, že ten hotbar máme pevně daný, že nemusím nic řešit jinýho už. Kužičky, co ten snowball, kam to mám házet? Vůbec nevím, kam mám házet zasraný sněhový koule. Tak asi sem. Co tady dělá peří jebe? Actually mohl bych si udělat už nějaký šípy. A říkali jste, že glowstone torčky... Torč. Glowstone crystal, glowstone pasta. Jo, takhle. Ano, prosím. Mám víc toho, jo. Ano, prosím. Ježíši Kriste. Proč jsem to zjistil až po 60 hodinách, že můžu mít torčky, které prostě neodejdou. Kroťa si děkuji za 7 měsíc, vítej zpět. Enchant na ty druhý zkuši, mám power 4. A dá to damage jak svině. Aha, Tyve, 20, no. OK. Mám 80 normálních torček. Ale nevím, jak farmit glowstone. Podle mě v nedru ho bude hodně, co? Protože ti to tu celkrát radil chat a ty si řekl, že to nepotřebuješ. Opravdu. To je zvláštní. A rozhodně tady, jak jsem dole, tak bych tam měl dávat regulární torčky, protože se tam budu pravidelně vracet, že jo? Ok, diamanty vracím, diamantovou helmu, tady dám do své čestky, kam dávám enchanty. Charcoal filter do baglu. Sticky taky, kouli sem.
Cobblestone jsem sem. Tady kam dávám knížky asi k těm enchantům. Lapisy sem. XP knížka. What the fuck? To nechápu. Asi měl plnou knížku, what the fuck. OK. Tak pořád ještě máme nějaký XPčka na enchantování, ale stejně bych se šel dolů kouknout, jenom prostě potřebuju nějaký šípy ještě. Z čeho se dělají bolty? Bolt. Iron nugget, iron ingot. Aha. Se nedělají ze šíp, co? Dobře, no, tak můžu udělat iron nuggety. Proč ne? Tak. 40 šipek. Každý pírko jsou 4 šipky. To je nice. Spoj ty dvě kuše dohromady, máš velmi dobrou kuši na zabití draka, už jen s tou power 4 ho můžeš na pohodu zabít. Já to chci spojovat. Jo, já na toho draka eventuálně půjdu, jenom prostě říct si toho flying mounta, abych si to vyskautil. A si chci počkat, abych to rovno jako opravil skrze tu kuši, no. A už tam ty nuggetky mám. Počkej, jestli sem dám i ty nunčaky a... Sem dáme tu misku prázdnou, proč... Co? Kam se dává prázdná miska? No to se mi prostě zahazoval, jo? Dobrý, no. Tak nějaký healy tu máme taky. Jaj, to je taky dobrý slot, no. Tak jdeme dolů, pojedom sna. Jdeme dolů, jdeme tam konečně dát, no jasně. Jdeme to pořádně osvětlit a tak, aby už nás to nikdy neotravovalo. Ty torčky, které nikdy neodejdou. Můj bože. Já jsem se po druhý narodil. Akorát teda nevím, kde budu farmit ten glowstone, no. Já jsem byl tady. Okej, okej. Agility 1, Fire Protection 2, dobře. Bude fajná disenchant, 4 Ender Pearly. Alright. How cold, ice cold. Dobrý jsme. Ježišmarja, tam jsou ty... BANG! Funshotnout. Ježiši, ježiši! One shotnout víčku to prostě chceš, no? Ano, mám doma silver, proč? Ty zmrde. A je, máme tu bossa. Proč hořím? Kurva, bych měl mít silový belík. Aha, tohle je ten boss. Nebo to byl druhý? Wow, hoši. Hezky po pořadě, jo? Au, svině, au, hořím moc dlouho, co to je? What the fuck? Přestanu do prdele hořet. Tady se mi nelíbí vůbec. Já si neumím.
Já s tím neumím a jsem nahitovaný a lítají za mnou nějaký kostky, nevím, co to kurva je, mám problém jak svině, bojím. Já bych měl vyřešit. Regeneruje mě to, moc ne. Proč se bojíš čarodějnice, když na to stejně kyt nefunguje? No je ne, ale jak mě zapálila, tak to bylo docela scary. Ok, ta regenerace zase k hovnu. Jo, problém toho mít hodně srdíček je to, že je docela problém mě vyhýlovat. Budu potřebovat zase bandáže si udělat. Takže udělám velkou farmu na ovce. Okej, dostanete mi zpátky. Aha. Ty krávo, actually hodně užitečný. Hodně užitečný nástroj. Ty kurvo. Co? Co se kurva? Kde se tam vzal ten creeper vyprcanej, proč jsi nevidím? Já mám 16 vteřin blindness. Kde je ten Domson? Haló, Domson? No. No nebudem kamarádi, když... Co to? Domsne, ale dělej něco! Já mám přepnutýho na pasiv, nebo co se děje. Nejde agresiv. Followuj mě, ty tlamo. Já se s tím naučím. Možná by mi pomohlo, kdybych tady actually udělal... Aha. Já nemám bloky u sebe. Mám... Jo, teď mám bloky, no. Já prostě nemám dost slotů. Okej, okay, toho se bojím. Já hraju Duma normálně. Oho! Jo, dávejte mi ty glowstone dusty, svině. To je ono. Já... Nelíbí se mi ty čáry máry, co tady na mě dělají. Ne, už te chcivičky. Už te chcivičky. Těch viček je moc. Au, hořím. Ty pryč. Ty odsaď pryč! Ne za dalšíma vičkama! Ježišmarja, on... Hejč. Ten Domson prostě... On je nějakej pasivní, nebo co? Domson, dělej něco. Trhej. Čekaj, jak já ho přepnu na... Pasiv, agresiv. Ah!
On potřeba jenom připomenout, co se po něm chce. Už tomu rozumím, no. Jo, tady je ta svině. Už má vždycky ten léčivej poťák v ruce. Si člověk řekne, wow, ty vole, z ní vypadne healing potion. Hovno z toho. Jinak čau, Dousony v chatu. Když tak mám radu pro tebe, a je pan vojebávač tady. Expert na všechno přichází, tak povídej. Já to prcám do prdele. Co to kurva? Rozbitá, rozbitá. Kde je Domson? Domsone? Neříkej mi, že jsi prohrál proti dítěti. Neříkej mi to ani ze srandy. Čekaj, ještě asi hýli. Wow! Nám krade zlato. A jo, tady je, dobrý. Kamo, co to je za dropy, ale what the fuck? Vidíte ty dropy? Clean Slicer, diamanty, Sharpness 3, Looting 1, Silk Touch. Ty vole, to je nějaký legendary match. Oh, to si asi nechám jako alternativní zbraň. Creature knowledge for Darkling, you are now able to summon the Darkling. Hovno! Ne, já konečně můžu něco summonovat. Jenom se bude mít kámoše. A začneme hezky ze spoda. Tou nejmenší mrtkou. Ten mravenc asi taky budu moc brzo. Domsne, co je? Jaký máš problém, ty vole? Aha. Jsem myslel, že máš nějaký flashbacky z Vietnamu, že už... Jau! Moje hlava. Já jsem skoro bez hlavy. Já se musím stáhnout. Musím se stáhnout a vzít si bandáže nějaký. Nebo? Ok, možná budu v cajku, no. A bral bych ještě nějaký healing item, no. Nič to. Ať se ke mně nepřibližou ti mravenci, ale Domsne! Kde jsi? Kurva. A tak jako dobře farmíme ty XPčka, no. Jak na běžícím páse. Ten spamner zmizel už. Domsne, kde jsi? Proč se mi spavnou zombíci v zádech? Domsne! Asistuj mě! Aha. What the fuck? Jsem nějak zaběhl. Jestli si můžeš udělat bubble, proč jsem teď dělá permanentní night vision. Hovno. Tak to zní kurva dobře, no. Jo, tak endermany nechcem. To je tak obrovský dungeon, to je neskutečné. Ty, kam až zabil ten Domson? Tady je hromada těl, ty vole. On je nezabitelný. Ještě pár levelů a vysoluje draka. Čím se na toho nejde prostě zabít? On tady naběhl doprostřed malejch mobek a ničí. Už mám plnou knihu.
Mám plnou knihu, plný inventář. Ty kráso. Nemáš záč, no jistě. Domson si užívá být hrdina. Hajzo. Kurva, to musím vytřídit tady. To označím torčkama. Já upřímně ale nevím, co tam mám dávat, no. Všechno ostatní je takový, že prostě toho najdu jako víc za chvíli, tak... Domsne, vrať se! Nebo kde je? Já to asi budu brát prostě manuálně z té země. Pokolikáty už to říkám. Ale jako jo, některé věci jsou fakt jako... Podpad prostě. Trash. Ne, ne, ne. Ta voda mě sune k tomu. Dobrý. Čumte na to. Co? A jo, tam se spavnou enti. Jako tady se spavne non-stop furt něco. Tam se tu mí. Počkej, on je mrtvej. No. Jestli zemřel Domson, tak bych se měl okamžitě odsaď odebrat. Jestli něco tady zabilo Domsna, tak já proti tomu nemám šanci. Pumpkin seeds, tyhle, co si budu do prdele dělat. Jdi pryč. Doufej, že se tam nespavne medúza. What the fuck? Já nevím, já už mám takový pocit, že v tom podzemí už mě nemá co překvapit, až na nějaký fakt jako... rozbitý bose. Au. Svině malá, vole. Říkám ti, že na Starfestu nebudu. Půlku srdíčka mi to healnulo. Co to je? Co je tohle? To je insane, jak je to podsvětí obsáhle. Wow, co to tam je zleva? Kámo, co to je? Já se bojím. Jo, to je vark nějaký, ne? Nebo? Jo, to je pes. Jo, dobrý, já jdu asi zpátky, hele. Víš o tom, že můžeš udělat svitky, když umře daleko, nebo se to... Jo, vím. Rýsab, děkuji. Děkuji. Jen odevzdám desátek a jdu na Albion, stal jsem se závislý, ta grafika není top, ale těch možností a gameplaye nechápu, proč tohle nemůžou mít dnešní sandbox emočka. Nevím, no. Není zatím tolik vývoje. Albion už je tady dlouho. A já se tam vždycky připadám ztracenej hrozně, že tam je jako toho, co tolik co dělat, ale... Jo, tak creepery nechceme. Creepery tady nechceme. Já mě za chvilku dojdou pochodně. Hej, to je... Já už jsem ztracený, já nevím, kudy se vrátím domů. To je jedna chodba vedle druhý. To je fucking insane.
Asi budu muset akceptovat, že tohle je prostě můj život. Počkej, Emerald, to si vezmu. Škoda, že ta čupakabra nemá víc damage, no. Do prdele. Kurva. Problém. Oh. To piči. No tak na to jsem čekal tady, no. Musím zpátky. Musím zpátky, mám dvakrát level 30, už to nemám ani kam narvat do ty knihy. Tady nosím na sobě Golden Boots. Lightweight 2, Wall Running Protection 4, jaký enchanty na tom? No jo, ale kudy zpět? Asi podle světla, ne? Aha, hm. Hit. Tady je ta... Tady je ten kazem, ne? Ne. Jo, počkat, tady to poznávám. Už se orientuju. Jak jsem mohl takhle padnout? No, no tady tyhle ty s fialovým ohněm, to jsou nejlepší mobky. To jsou největší svině, Domson. Tyhle 6 hard crystal shardů, jebe. To je hustý. To je teda hustý. Jo, ale jako ty potion ringy... To bych se měl kouknout znova, no, jestli nejsem schopnej náhodou udělat. Ty pičo. Co to je? To je bílej pes! To je bílej tesák! Oh. Já musím pryč, tohle nebyl. Domste, pomoc. Domste, prosím. Moje nohy! No, já už bez tebe nemůžu dál. Kudy se vrátím? Ne, tudy to nebylo. Do píči. Tudy jsem přišel. Jo, tady nějak byl přechod přes tu... Že by... Tohle vypadá... Jo, to je ono. OK, krávo. Ale kde se ženu ten glowstone? To mě docela sere. A? Polit mi smrtko. Takhle si utírám prdel se samotnou smrtí. Neříkejte, že tomu drakovi nedám přes píču. OK, máme další... máme další health up. Emeraldy, silvery, glowstone. Obsidian půjde dolů, lapis. Frost powder. To asi dám tady, to je neidentifikovatelný. To je jako tohle. Tohle. 29 shadow esencí na level upování. Tak. Kostíky sem. Tam dávám šípy semka. Vůbec nechápu, jaký v tom mám systém. Ale už si vzpomínám, no. Tak. Tak, další hard container. Opět zvedám maximální HPčka, za chvíličku budu mít plný dvě linky. Kam dávám ty enchantované věci? Jak potřeba disenchantment table, to by bylo skvělý. Na to potřebuji ty golden bookworm scaly. A někdo mi říkal, že jsou v nedru.
Blowstone padá z rozbíjení spawneru. Tyjo, tak mi nepřijde, že jako teď se v těch spawnerů rozjebal strašně moc a... Nepřijde mi, že bych... Smooth glowstone. No, glowstone, ten je z nedru. Ty vole, já si udělám portál do nedru, já chci glowstone. Ale já se bojím, že mě tam dají přes píču hrozně. Mně jsou v nedru, ale v corruption bau mě. Počkej. To mi chceš říct, že glowstone jak ve vanile nenajdu v nedru. Jaj. No nebudem se předbíhat, prostě zabijeme draka. Ale pak však minule si tam ani neumíral. Fakt? Já jsem byl minulý playthrough v nedru? Jo, golden bookwormy jsou v corruptionu, no, tak disenchantment table, ten přijde až hodně pozdě. Já jdu rozšiřovat i ty ovce, potřebuju na healy věci. Kde je obilí, kurva? Já nemám obilí. Japa co? What the fuck? Prostě nemám obilí. Halo, prosím. Okej, no tak já si tady asi udělám menší políčko vedle. Je čas to trošičku srovnat. Proč si tam ty kuřata ubližujou zase? Zde je rozbombený, ty vole. Děj si přes tak šipek minimálně, než by tě chtěl podcenat trefování a lepší mít jistotu. Jo, tak na tom pracuju, že jo. Možná to je ta jediná věc, která mě ještě odrazuje od toho draka, že jo. Mám dostatek šípů. Tady to vyplníme. To jako bejval jsem v tom lepší, no. V tom placování bloků, takhle jsem to dělal. Co vůbec tohleto? Bavil jsem se s váma o tom, jak jsem nastěhovat nový vesničany, bavil, že jo? Ale jak je unesu? Okej, vezmu si tady tenhle ten versatility. No, to je přesně ono. Na to místo, kde kopnu, tak tam není pod tím ta hlína. A kde mám vůbec kýbl? Tady je. Voda tam je. Já jako toho nechci reálně tolik, že jo? Tohle by mělo bohatě stačit. Okay. Já bych měl udělat vlastně jednu věc, že? Bych si měl udělat... Dob! Bych si měl udělat nekonečný zdroj vody. Jestli ty to teda jde tady, no. Jídlo? Papiny, let's go! Okej, počkat, ale... Jenom... Jo, funguje to, nice. Okej, takže tak. Jo, okej. Dobrá. A jo.
Stačí, aby dva bloky byly prostě vedle sebe, jo? OK. Tak nakonec mám pěkný políčko úplně. Dobrý den, panovník, ještě bych se vás zeptal, jestli máte plánu hrát více vaši oblíbenou hru League of Legends, nebo jestli jste si zránkují soutěží Streamers Clash. No, však je to v názvu, dneska budeme hrát lolády. Už jenom hodina. Já jsem nějak zažranej do toho Relecraftu, ale jak se daří, tak mě to aj baví. Hned jsem zpět, moment. Ty vole. Chat. Podívejte se na to. Jak výživné. Budeš teď ten tak rád svojím kousat, pokusím se to nevdechovat, no, ale... Neručím za sebe, je to hodně dobrý. Tak, beru motiku, jdem to okop... Jebe! Já doslova nemůžu být farmář. Počkej, to nějak... Kámo! Jak to teď udělám? Když udělám kamenou, tak to půjde. Já tady mám 3x iron hoe. Ani jednu kamenou. Lol. Počkat, to jsem chtěl vyzkoušet. Wow. To je asi jedno, která barva, co? Počkej, já můžu 5 mobek summonout, jakože. Let's go! Počkat, co? Oni jsou dva? Tak to je insane. Tak to je insane. Myslím, to jaký je problém. Asi tohle je counter na Damsna, protože to na něj vleze a on se nemá jak bránit. Proč oni jsou 4? Jak to, že jich můžu být vyvolaných tolik? Jak to, že jich můžu mít vyvolaných tolik? Já to asi vyplácám, koupím si skill, když mám tolik expu. Se bojím, že to bude brát ty levely takhle brutálně. Stone cutting, prospecting. Co dělá prospecting? Já nemám mining specializaci, takže se do toho nemůžu nic dávat, lol.
Iron skin, level cost 43. Ty krávo, to je insane. Třikrát level 30 jsem musel dát. Abych si to mohl dát, ale vidíte, jak už i ty mobky nic nedělají. Ha? Ha? On je to bugnutý! Ne, není. Oho! Je to do defense, aby jsem mohl používat Dragon Armor, musíš 24. Dodám potom, jako zatím jsem daleko od Dragon Armoru. Ale mám teďka takový damage reduction, že nemůžu umřít. Skoro, no. Okay. Tak jdem nabrat pár XP-ků, ať si to můžu vylevit na tu Iron Hoe. By actually neměl být takový problém. Když na ten čtvrtý slupec v kombatě to čo je. Čtvrtý slupec. Jo, tenhle. Stealth damage, sneak speed. Aha. Jako nechce se mi hrát úplně jako Stealth Archer, ale možná... Možná to je busty, co? Sneak attack damage. Já tam nechci chodit ty vole plížit se. Měl bych hrál co nejefektivnějc. Tak až nebudu mít do čeho dávat, tak klidně, ale... Kde jsou ty moje mobky vyvolaný? Summoning. Ty vole, to je nejgrů level 4. Dobrý. Au. Hej, ale vidíte to, jo? Mě tady vojebávají ze všech strán a sotva dostávám damage. Ten dom je nějaký špatný. Jak na něm sedí? Já už nemusím fightit vůbec. O, hovno! Já už můžu vyvolávat Ramony. Tak to bude asi lepší, ne? Nebo? Já jim vždycky na někoho vlezou a zežerou ho. Ty krávo. Pijavice. Kamo, nezabil všechny. Tak ty jsou pěkně k hovnu. Počkat, to je od koho, to je dobrý, ty lolničky. Bílý myšičky. Kde jsou? Proč jí mám na rameni? Halo? Ona mi sedí na rameni? A už to mám na další to. Platina. To už vůbec nic neznamená platina. Riot se o to postaral. Ty ve, máme myšku. Společně. Myška s námi bude chodit na dobrodružství. Já mám 11 levelů, takže už můžu... Nebo můžu. Farming. Ještě 2 levely, no. Počkej, ten zámek je otevřený, ne?
Jo, ty zasínací pochodně, to jsou, to je hodně velká kundovina, no. Příští týden 100% jedu do Nedru. Jakože do Nedru jsem dělal jít ještě předtím, než jsem získal diamant. Já nevím, jak na tom jsou steel věci, myslím, že steel je na tom, je steel stejně efektivní jak diamant. Domsné nástup, kurva, kde je? Se vždycky ztratí někde. A to jsem potřeboval jako zadrbání, prostě pochodně, který nemizej. To asi největší pain in the ass. Ne, počkat, pain in the ass, největší je ten inventory systém posranej. Co to měl na udržce? What the fuck, to byly googly eyes, nebo co to bylo? Tak, mám svůj krumpáč na Diamonds Everywhere. Tak jsem v prdeli. Proč to mám zase takhle přeházený? Voda zachcená. Vypadl nějaký diamant, nevím. A mám tady 3 čípky. Já to potřebuji zadělat, tu vodu. Nice. Nemůžu tomu věřit. Jsem si strašně podělal ten enchant tím tunnelingem. Jako ono to není špatný, ale strašně to odjebává tu durabilitu. Já se zase... Tady dlouho nebylo. Udělej si backpack, budeš mít inventář navíc. Já ho mám. Jenom mám doma, protože... Jsem kousek prostě, no. Tak, farming. Dobrý, máme to wheat plenty. Small chance to gather a second piece of wheat. Plants around players will grow faster. Eating a passive auto feeding! Wow, oni mysleli na všechno. Autofeeding zní do giga dobře, no. Akorát celý fakt kvůli tomu nechce mít level 32 farming, ty vole, proč bych to do prdele dělal? Pozřeš si, Aichu dává athletic skills, dačka Pierka. Agility? Nebo co myslíš? Hillwalker, roadwalk, ledge grab. No tady, athletics. Decreases fall damage, kurva! Ale já nemůžu. Já mám combat specializaci. Nebo jak získám mining specializaci, jakože už mám kumba, takže nemůžu, ne? Polip mi. Ty ani nepotřebuješ nutně do Nedru, glowstone můžeš najít v hodně vygenerovaných strukturách a blaze powder jsou velice častý v dungeonech. Já nevím, no. Jako už jsem prolezl hodně struktur a
Měl jsem nafarmeno dostatek glowstone dusterem na 80 pochodní. A ty zmizel instantně. Já jsem to už schoval. Jak už jsem vám říkal, že nesnáším Lanu Del Rey. Nebo nesnáším, no, prostě mě se ta hudba její vůbec nelíbí. Přijde strašně utahaná. Taková nudná prostě. Přijde mi to overrated. Ale chápu, že to je subjektivní, no. Tak, jdeme konečně po 64,5 hodinách si udělat farmu navíc. Nemůžu tomu uvěřit. Huge. On to dokázal. Třeba někdy klučina i skolí toho draka. Tak. Zbytek narvu do těch slepic. Teď hned. Narvu jim to do chřtánu. Těch slepic to je nějak málo. Jaha. Tady máte nějaký prcací roh, nebo co? No paráda. Na to se krásně dívá. Ajaj. Čas využít čutoru. Proč se mi ta čutora dává z těch... Konečně pořádná hudba. Můžeš dát věci z miningu a craftingu a specializace dělá jen to, že když děláš tu danou věc, tak dostaneš flat XP navíc. Aha! Tak to se posral v kině, to vy... To není možný. Na to kost 5. To ne. To ne. Potential to double or harvest. Harvesting co? Speed. Ty jsi homofob? Hello there. Jakože až tady na tohle, tak je to k ničemu celkem, no. Crafting. Cooking speed. Brewing speed. Smelt efficiency. Sometimes doubles smelting output. Se může hodit u čeho? Nevím u čeho. Gain experience from crafting. Já to je... Ne, počkej. To je ta specializace. Harvest efficiency. Jo, to je v pohodě. Ale tady to z toho miningu, to je podle mě mega důležitý. Panda Power, děkuji za dicap. Jdeme krmit ryby. Ne. Actually ne, jdeme zabíjet ryby. Jdem už dělat na tom ptákovi. Mám chuť na krev. Ne, počkej, nejdřív je namnožím a pak zabiju ty dospělí. Já, pohoda. Pohoda. Lapisu máme požehnaně. Možná se z něj specializace tam je, ale to zbytečí, protože kombat je nejlepší. No to stopro, no. Tady teče ta láva. Už vrchu vylezu sem. Pak nevidím tu nejhezčí budovu široko daleko. No ty vole. Tak pojďte. Ty krávo.
20 ryb už se miluje. 30. Jaká množírna, co teda, 40 ryb se rozložilo právě teď. Okej. Okay. Čím je mám zabít? Okej. Okay. Tak tímhle nunčakem, co dělá plošnej damage, určitě ne. Když si spravil velkou farmu, dal by si specializaci farming, cinkačka. To asi jako jo, no, asi by vás to nebavilo sledovat. Ten unčak už bych měl asi enchantnout. Když si udělat letajícího mounta roka, tak na to budeš potřebovat Avian sedla, nevím, jestli si za celou dobu hraní zabil trola. Jo, no, nejdřív ptáka, potom sedlo, okej? Okay? Troll bude ve sněžným biomu, nebude? Já to prcám. Z nich padá ten lapis zpátky, nice. No se jebe, že ty malý rybičky umírají. Ty vole, já z nich expím docela. Že lapisy se rovnají expy, basically. Ok, já bych řekl, že stačí. Dost bylo krve prolití. Au, au. Ty vado, já... By bylo hustý, kdybych mohl eventuálně vyvolávat Reapera. Mám ty biskyty. No, takže máme 59 raw Silex Meat. Uvidíme, kolik Avian Treatů z toho dostaneme, no. Potřebujeme jich tak 20. Tolik ti teď ryb stačí bohatě. Fakt? OK, no. Tak se koukneme. Avian Treat. Ha? Já to potřebuji kuknout, aha. Kdo vymyslel tady tyhle ty koledy, já už si nespomínám. To se spavne ve všech vany a bajům podzimně, ve všech místách nalezených jsou velká jeskyně, aha. Do prdele. Máme... Zde menší dýško za dnešní vole plus za pobavení u posloukání podcastu se Stejkem. Děkuju, děkuju Aspartus, jsem rád, že jsi byl spokojený. Já nevím, jak to dá do toho domsna.
Prdele. Když jsi tu velkou trhnu v zemi, tak skoro každý je šance na trola. Jo, tam ty. Ty stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Co? Kurva, ale kde to ahoj, bylo? To asi půjdem zmapovat. Tyhle, já asi bych měl přestat doufat a prostě pořídit si koně. Chci vzít sedlo a jít najít koně. Nebýt naivka. Pelhiny ne, fakt, podzemí velké kapsy volného místa. Asi uspojíme ty nunčaky, ne? Kolik potřebuju? 4 unbreaking. My 4 unbreaking 2. A už tam je ten 10 attack damage na tom. 14 levelů. Okej. Okay. Dobrá. Ještě větší damage na nunčaku, protože mi ukážeš, jaký máš enchant knížky. No, klidně. Advanced Bane of... What the fuck? Tam jsou tři věci na tom. Strength and Vitality, Piercing Capabilities 2. One of the rooms allows you attack to piece through the enemy armor by 25% with each level. Wow. Increases your health depending on your max health. Ty pičo, to je hustý. Podle piercing capabilities byl na zbraně blízka. Blast 2. Arrows you shoot will explode your impact. Increases the damage of sweeping attacks, to je na meč. Deals extra damage at applies glowing if it's day and lesser if it's night. To jsem chtěl dát taky na ten nunčak vlastně, no. Greatly increases whole damage, wow. Looting 3, destructive 4. To možná půjde na tu kuši, ne? Ne, tak prej ne. Tady ta kniha vůbec není na co jde. Looting day na nunchucky. No já bych rád, ale na ty nunchucky to taky nejde. Nunchucky. Meč vrátím. Bum bum. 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 Už zase tohleto. Skip. Pochodně byli na 4. Ježíš, tenhle ten song. To je takový e-sportový archív tohleto. Chorus fruit, jak je že... A ten room piercing capabilities můžeš dát na nunčaky, to můžu no, to vypadá jako hodně dobře, ale zase já to nechci přehnat, protože z těch dračích kostí budou lepší nunčaky. Už bych měl trošičku přemýšlet na tou fázi, kde budu farmit ty draky.
Ty Shirley brzy přijde. Okay. Asi se vydám severně, no. Tam to nemám prozkoumaný. Potřebuju koně, ty vole, jinak mě z toho mrdne. Je starting champion, ne na special zbraň Umbra Blaster. Aha. Tak proto to nejde. Škoda, že to musím mít v ruce takhle. Já s tím neumím. Tak aby se mohl už teda snad dělku zostřelit. No to mohlo, no. A mě přijde takovej velký, já ho prostě mám zafixovanýho jako raid bosse, já jsem nemůžu představit, že au. Když bych ho musel, kdyby stačilo třeba ostřelit pětkrát. Moje hlava, shit. Jak je možný, že spadnu na nohy a dá mi to do hlavy? Tam je sníh. Nebylo mi vedro před chvilkou. Tady skáču po stromech jak stepní koza. Co to je tamhle? Je to vůbec něco? Kurva, tamhle je dražší hnízdo. A už bych se asi mohl označovat, co? Že tam je drak v těch místech. Okay. Tak tam se přežívat nebudeme. Já to actually vidím, to zlato u toho, no. Tak tam ne. Ty draci, co lítají tak na povrch, jsou tier 3 draky, podzemí jsou do 5 větších draků. Vím, no. Co je, proč jde po mně? A jo. Domson se utrhl. Víte, co jsem posral? Já jsem si nevzal matračku, kurva. A tady jsou ty ovce, takže si je můžu vyrobit, I guess. Co to, kurva? Ty vole, 8 base damage. S tím, jaký to má attack speed. Huge. Aha, já jsem tady umřel. Kolik těch krys můžu udělat? Dvě? Ty vole. Sá na hovno samon. A už mám skoro tady tyhle ty vyexpený, takže třeba to půjde, no. Keppel Craig. No pojď. Sprintuju. Knowledge full Craig? Počkej. Chci říct, že celou dobu je nešlo summonovat. Děláš si prdel. Víš, že existuje warp skoli, ty tě trpnou na jakýkoliv waypoint vždycky vesnici, který si vybereš. Jo, já vím. Když teda jsem nevěděl, že mě teleportnou i s itema. Okej, takže tam máme dalšího draka.
Kam já tady manévru, už vím, proč tady není to prozkoumaný vůbec. Že tady není kam jít. OK, seru na to, ty vole, jdu zabijet draky. Nebo jsem tak kurva close k tomu to tady vystřílet celý. Už to sere, jak nebudu říkám jít, protože jsem omezovaný. Už se mi rodí plán v hlavě. Au. To bylo tak skvělý si neubližovat tady tímhletím. Aha, co je tohle? Kde jsem? Tam hoří nederek? Co to je? Jaká pochodeň? Aha. To mi smrdí tohleto. Bych si nejradšel quick save, ale spíchám. Aha, tak nic. Škoda, že to není glowstone, no. Ejo. Na co Bedro už odrestí stačí long, zatím nepotřebuješ, ještě máš cooldowny. To je ústý, já předpokládám, že tyhle ty reference všichni chápou. Já bych je třeba před týdnem nechápal, no. Jsem rád, že mě tomu Miška donutila konečně to hrát. Baldur's Gate je dobrá hra, ty vole, tak dobrá, že mám... Že mám chuť si to rozehrát po druhý. Já ty levlíky hetka narvu do toho sprint speedu a... Asi ne sprint speedu do toho full damage. A už jdeš doma, udělej si speedring, můžeš lépe zhrát před draky. Já, okej. Okay. Můj spodl by asi na to vzal 2 týdny volna, tyve, to asi nestačí, hej. Ring a v září bude oficiální podpora modu, by the way. Holy Ring. Ring of Overclocking. Grand Simulity to slovné 7% move speed. Ring of Free Action. Potion Ring. Potion Ring of Speed. Potion Ring of Haste, Resistance, Jump Boost, Strength, Regeneration. To ten Regeneration, musí být insane. Já si prdel ze mě. Prismarine ten asi úplně mít nemůžu, ale třeba... Magmak blok to asi taky ne. Regeneration taky ne, Nether Star. Heart of Diamond. Resistance. Co je Heart of Diamond? To musí dropnout někde. Ale Ring of Speed si můžu naporu udělat. Jebeti. Proč jsem do prdele tak strašně špatnej? Lapis lazuli blok gold bary, to mám. Kamar, mám cukr, ale mám cukrovou třtinu. Potion Ring of... A i ten Jump Boost bych mohl, co? Rabbit's Foot, aha, tak to nic. To asi nemám, ale Potion Ring of Speed mám. Počkej. Redstone Block. Já jsem debil. Ne, nejsem. Já to je v P.
prcám normálně. A mě, že mám dva bezuáry, ty vole. A teď co, teďka mám non-stop speed, jako? Wow. Můžeš si udělat night vision ring taky. Ten by byl super, no. To si má... Potion of night vision. Nic nevidím. Holy ring, rework of overclocking, free action. Nikde nevidím. Emerald ring, regeneration strength, jump boost, resistance, speed, haste. Feral claws, magma stone, power glove. Melee attack damage. Attack damage and speed when worn. Předpokládám, že to je takový jak v Terrarii, že tam kombinuješ ty trinkety. Withering, face claw, ring of the fairies. Ring of the dwarves. To mě zmenší na... What the fuck? Ring of the Titans. Budu třikrát tak větší a budu mít třikrát tři mining range. Sinks in water, tramples plants. Can mount tamed wolves. Creepers will ignore you. What the fuck? Dragons. Fire resistance, night vision. A to vypadá, že musím najít. Ne, počkej. Tak to udělám až z draku. Ring of Enchanted Eyes se to jmenuje. Ring of Enchanted Eyes. Glowing Ingot. Aha. To actually můžu mít, no. What the fuck. Zlatou mrkev nemám, ale mám regulární mrkev. Holy shit. Díky tomuhle prstenu nebudu už muset nikdy používat pochodně, tak tě asi spapám. What the hell. Počkej, musíme začít zlatou mrkví. Já tak jsem golden nugetíky. OK, mám golden carrot. Potom potřebuju ty silver bary, těch mám taky docela dost. Co tam ještě bylo? Blaze powder, ne? Nebo? Ne. Enchanted ice, silver, glowing ingot, jo. Blaze powder, glowstone dust. Ten naštěstí mám. To naštěstí taky mám, abych to když tak měl z těch blaze rodek. Hovno. Hovno. Plus 3% projectile damage. Co dělá miner's ring, že kopu rychlejc, ne? To je mi asi jedno. Já vidím ve tmě. No fucking way. Ale víte, co je na hovno, že stejně jakoby... Na hovno je to, že stejně... Když někde nedám pochodně, tak se to tam bude furt spavnovat. Nevíš, když se máš vyspat, jo no. A tak asi lepší než... Ty vado. John LaJoie. To je hodně old school. Cením. Počkej, co to je? Rotten egg. Já bych řekl, že za chvíličku bude mít dost šípu na toho draka, no.
Asi se na to začnu chystat. Takže pojďme si to nějak namalovat. Bude nějaký kopec u toho draka, jeden tam mám vyhlídnutý. Na tom postavím věž. A na to, na té věži bude prostě kostka z obsidiánu, který nepůjde zničit od toho draka. A tam si udělám střílnu. Nejdřív jenom malinkatý okýnko tam bude, v ostatní bude vyplněný hlínou. Jak, Klules, neříkejte mi, že drak ničí a je obsidián. What the f... Neříkejte mi, že ten drak ničí a je obsidián, to je pičovina. Teď ani Ender drak neničí obsidián. Obsidian zaleješ vodou. Kurva, no vlastně. Tam může být oheň. Takže potřebujeme belík, potřebujeme obsidianovou věž. Blbost, drak je nebezpečný tom, že přemění bloky na jež bloky, takže obsidian tě je k ničemu. Fuck! No, tak v tom případě nevím. Tak možná ho prostě ukajtovat. Prostě si udělají kuši a se střel ho, ne? To mám, že jo? To mám? Jenom já se toho bojím prostě. Protože vím, že když do toho vlezu, tak už nebude cesta zpátky. Tak, Domčo, tak nastav prdelku. OK, dobře, děkuju, četaj, děkuju za info, no. No, takže zdarec, prostě udělat plnou prdel říkat, šipek, tvůj plán ho zničit jít na něj v noci a rozstřílet ho na hovna. Pro tebe. Ještě než se zbudí. OK. Hledit strategie, cosplay na vejnu, kuši střelit, ustoupit, opakovat, dokud nezemře. Dobře, no. Alright. Ale ještě by to chtělo... Udělat si poťák rezistence. Fire resistance potion. Pro jistotu. Jo, to se dělá z magma creamu prostě, jo. Nebo z redstoneu. Nebo čekat, redstonem to vylepšíš. Co je awkward? Jo, aha, nether ward. OK. Dobře. První krok bude jít do nedru. Tady si uděláme portál do nedru. Také možná hlouběji budu muset. Počkej, to si budu muset vypočítat. Nechci, aby to prolamovalo strop takhle. Takže chci, aby to končilo tady. Takže bude muset být takhle. Co je? What the fuck? Huh.
Nedr Pepe Love. Já si asi udělám čestku, do ní si dám všechny své věci. A zjistím, jak moc se tam dá přežít. A to budu potřebovat asi dvě čestky vedle sebe. No, to bylo rychlý. Udělej si warp z toho, věř mi, Nedr je natolik nebezpečný, že se do něj šel až s dračím armorem s full protection 4. What? Že byla konečně točka, tyva, tak teď nevím. Teď nevím, teď se nejsem jistý úplně. Já mám ten zapalovač. Je tady to mám. Okay. Jalo. Oh! Já tam byl Netherwar, ty. Aha. Počkej, co se... Ha. Kde to jsem? Haló? Je to bordel zpátky, kde je úplně v prdeli. Točka, jaká točka, žádná točka, jsem neumřel, vole. Ať je to spavnulo někam níže, než si tam došel, tak proto asi. Jakože mi to nemohlo spavnout na tom místě, tak je to spavnulo někde jinde, jo. Za co bych točil, když jsem neumřel, jebe vám? Třeba je, budu muset ještě pomlátit trochu. Když už tam budeš zkus získat Black Apple, často na zemi roste na stelku, normálně to znič. Tyva, tam asi jdu for real, ty vole. Tam je dost důležitých surovin, jakoby. Ale nejdřív se někam schovám. Postav i Twilight portál na kukni dám. Ty vole, tak to už je trošičku jinde, ale kamaráde. Povedlo se ti ochočit toho ptáka, jak jsi chtěl. Hej! To mám taky rozdělaný tenhle ten projektík, no. To mám taky rozdělaný. To je prosím tě Avian Treat a to... Jo, toho budu mít dost, ty vole. Hovno. No tak to je insane. Já si můžu ochočit klidně dva ptáky teďka. Lol. Let's go. Ok, tak jdem dělat něco jiného chvilu.
Takže potřebujeme loď. Potřebujeme samozřejmě můj gear. A potřebujeme sklo. Tak. Až za mnou půjdu, když mluvím v ruce ten Avian Treat, já jenom teda... Počkej, co se děje? Proč slyším zombie pi... Domsne, kde jsi? Jak ten portál vypnu? Kurva, vypni to! On mi rozbíjí dveře tady! Jak to mám vypnout? Vodou? To mi nějak nevychází, že vodou. Dop! A jsem v piči. To je sračka, ty vole. To je fakt joke. To je fakt normální joke. Hook jsem neměl u sebe, jsem se nechal v česce. Tyhle, já, ten chat je občas tak... Plnej geniu normálně, já musím zničit ten obsidiál, no. To není takový problém. Ale celkem se mi líbilo, kde jsem vylezl, jakoby. Kde je ten piglin? A musím se zabít, než se to tady rozdoží. A jsme si vyzkoušíme, jestli jsem ready. Nemám šipky. Kámo, ty si snad ty někomu nejde v Rockstaru tu plavá, tak já mám Rockstarovou verzi, že jo? Aha, wow. Tyhle, ten Nether není zas tak těžkej. Ne, nezabíjej ho, proč? Jakože mu můžu dávat maso, oni za to bude dávat zlato, jo? Tak víš, ty vole... Si můžu otevřít portál, nech může přijít znova. Pohoda. No, jdeme chytit toho ptáka na závěr. Si tady udělám pozorovatelnu takovou. Menší. Au. A pak budu čekat na tmu, no. Dlouho jsem nespal, takže by měla přijít brzy. Ani nevím, kvůli čemu to měl ten borec takhle postavený. Takže ty za chvilku půjdeš do Netheru, ne? Teď na to budou pigmeni natrigrovaný. Počkat jenom kvůli tomu, že jsem flákl jednoho. Však to restartnu a už nebudou, ne? Já už tam actually asi nepůjdu.
prdele. Aha. To je super, já ty schody actually využiju. Aha. Já. Why? Nepřipurtál máš nedrvat i Black Apple, iba jich zober a vrať se. Asi si to necháme na příště, hele. Tak. Spravím takhle, boom. Co to slyším za zvuky? Nevím. Potřebuju víc skla. Mám sand? Mám sandstone. Tady mám ještě další sklo, ale nebude to stačit. Můžu ho nějak rozdělit. Aha. No tak teď už je asi pozdě, no. Shit. Bych potřeboval silk touch, abych to vrátil zpátky. Ale nevadí, aspoň to bude pořádně. Hele, vidíte? Stmívá se, to tohle chce poznat. Podle oblohy. Máš silk touch na meči, co jsi sebral. Počkat, to bude normálně rozbít mečem takhle, jo. Hele, já dělám pozorovatelnu, abych byl venku a spavnovali se ti rokové a já mohl vidět, kde jsou hodní kandidáti. Akorát mám dost sklánu. Takže asi budu muset pro další. A nebo to bude prostě stačit takhle, no. To dělám jindy. Tak, kde jsou ti ptáci? Počkej, on bude to. On bude agresivní, když se spavne. Kurva. Počkej, já to musím zastavit nějak jinak. Takže dneska lolko padá. Ne. Ochočím ho a jdu na lolko, nebojte. Tak jenom takhle provizorně to uzavřem. Já chci jenom vidět, až se spavne rok, abych ho potom mohl jít ochočit. Oni totiž nejsou agresivní během dne. Tak. Tady krásně vidím na to a budeme čekat. No to je hnus, no já vím, ale tak zatím nebyla jiná možnost. Každou chvíli by se měl spavnout. A je trošičku problém, že potřebuju počkat na to, až bude rudej. Až tam bude ta varianta, která bude červená. Hlavně udělej soulstone. Jo, tím soulstonem z toho uděláš toho peta, ne? Nebo... Unleash it and make it yours. Počkej. Jsi myslel něco jinýho, ne? Jsi myslel Soul Gazer. Add it to the bestiary. Co? Ty jsi homofob? Soul Gazer. Já vůbec nevím, jak to funguje, já mám pocit, že už bestiary je, ne? Když ti zemře, tak se ho potom můžeš vyvolat znova. Obyčejný soulstone bez titan. Use on a tame creature to bind it to your spirit, allowing you to summon and dismiss it anywhere, anytime. Jo, tohle. Jo, to je vylepšený soul gazer, aha. Okej. Okay.
Takže kosti. Za to jsem nechal u sebe. Diamant máme taky. Tady Soul Gazer. Tady. Počkejte, poprvé, co jsem udělal Soul Gazer. A tady je regulární Soulstone. Okay. Tak už naprosto rozumím, co musím dělat. Hovno! Kamo, rovnou tam máme variantu. On je zlatej! Okay. Dobře, takže teďka potřebuju jenom si lehnout. Když se vyspím, tak se nedespavne, ne? Pojď sem, baby. Pojď ke mně, tady máš papinu. Tady pojď. Let's go! Knowledge full rock, je ten minutej. Je tady. Nice. A teď je můj a teď si ho přidělám permanentně. Mount Manager. O můj bože. Rock Summon. He? Ho? Co? Summon. Teleport, Summon. Nechápu. Your Spirit, Summoning Spirit Cost. Aha. Ne, počkej, co? Dej pryč dům sna. Dismiss. Já už to chápu. On ten rok toho bere mnohem víc. Teď ho můžu summonout. Let's go, jaký progres. Může mít bednu, může mít armor. Ty pičo, já chci vidět, jak vypadá s armorem. Ale já ho asi nemám žádnej teďka. Mount armor. Nemám, no. Ne, ten pták už nikdy nebude mínus, no. Já už teďka jenom... No, tak je sedla akorát. Čím ho vylevlím? 31 HPček. Máš zlatý armor, kde? Já jsem asi slepej. Aha, mám. Jsem debil. Ok, ještě bych mu dal čestku. Aby měl inventář. Ty vado, chudák Domson, ale no. Chudák Domsoňák. Wow! Zlatý rok se zlatým armorem. Domson prohrál proti Fly. No to je skvělý jméno, Flygun. Už chybí jenom to sedlo, no. A proto potřebuju zabít pár trolů. Okej. Okay. Já správný typ elementu, takhle vylíš ty mobky. No já vím, že jo, ale já nevím, jaký je jeho element. Creatures, avian, rock. Ridden as a mount, avian treat. Habitat, kombat. Golden. Doslova ta nejlepší varianta prostě. Element order. Kde? Já jsem asi slepej. Kombat, habitat, summary. Avian treat. Jo, tady element. Hnedka na vršku. Piče.
se koukneme, jestli máme nějaký order, co do ní. Arbor, Arcane, Air, Water. Fire Acid, Water Frost, Fire... Face Shadow, Fey... Ještě dva měsíce a bude to rok herlové. Tady Order, Quill Charge. Takže ti Quill Beasti dropujou věci, kterýma to můžu expit. Okej. Já nevím. Jak se tím XP teda? Nejde XP, když je v lodi. Ne, já jsem měl... Jo! Pravím bez shiftu. Aha, okej. Okay. Mám pocit, že jsem to hodil po něm. Tak už je level 5, co mu dal ten level? Level 6 actually. Počkej! To nechápu. Může mi to někdo vysvětlit? Proč jsem mu dal 2 levely a má 17 HP místo 31? What? Dobrý, sračka. No každopádně. Máme několik směrů, kterýma určitě progresneme jak svině. To první je Avian sedlo, na který potřebuju na který potřebuju speciální matroj ze speciálních mobek. Takže budeme asi hledat mobky příště. Potom samozřejmě máme toho draka, asi se příště podíváme do nedru, abych si udělal fire poťáky a mohl sejmout draka. A myslím si, že ten flying mount má přednost, no. Podle mě bude jednodušší zabít trola než draka. Takže tak. Budeme pokračovat příští pondělí. Já vám děkuji, že jste se koukali a jdeme na loulády. Vše boli nohy. Ty vole. Těch posledních dnů progres jak svině. Actually mě to začíná bavit. Ale ani jednou jsem neumřel, no, tak možná taky tím. Tak. Tak doufám, že uděláme progresy v LoLku dneska. Jakože jestli hitnu dia 2, tak si to vyfotím. Jak to vypadá s RPčkem? Já nevím, kámo, no, ten server je na tom bídně docela...